Ahoj lidi, dneska se podíváme na Masters 25. V pátek to vychází, takže jestli si chcete koupit tuhle krabici, tak skočte do krámu a můžete si ji pořídit. Určitě víte, že 25 značí to, že je 25 let výročí Wizardu, co vydali Magicy. Takže se pokusili i tuhle edici. Chtěli touhle edicí vlastně ukázat všechny karty, nebo aspoň z každé edice, která vyšla do téhle doby, hodit jeden kousíček do těchto boostrů. Takže se podíváme, co všechno tam nalezneme. Jelikož je to Masters edice, tak máme 24 boostrů. A jak jistě víte, tak se tady schovává Chase. Tenhle ten chlápek, který dostal nedávno unban. To znamená, že je to hlavní tahák této sady a je to taky nejdražší karta, kterou můžeme objevit, tak doufám, že se nám podaří aspoň jedna vytáhnout. Samozřejmě jsou tady i nějaký dobrý komony a ankomony. Nebudu procházet samozřejmě do dvě ty karty, protože spoilery už jsou delší dobu venku, takže nebude potřeba snad každou kartu představovat. Vím, že u téhle edice je problém trošku u ankomonu a komonu poznat jejich raritu, protože jsou docela podobný ty symboly. Nevím, jestli to pořádně vidíte, ale stříbrná a bílá vypadají hodně podobně. Tak teď jsem schválně ještě k tomu ukazoval stříbrnou a stříbrnou. Tak tady vidíte komon a ankomon, že jsou hodně podobný. Takže naše první rarko je Rurik Hard Unbowed Ogre Warrior a foilový Elvish Aberration. Samozřejmě každý booster obsahuje jednu foilovou kartu. Dobrý jsou tady i filtrovací země, které vyšly, takže snad se nám podaří i jednu takovou otevřít, nebo aspoň i víc. Přece jenom máme docela dost pokusů. To bude hodně velký peklo poznat ty ankomony. Vendilion Click, to je náš první mythic. Jeden z těch lepších, protože už je, tušíte, že některé mythic karty nejsou tak zajímavý, třeba stromy. Ale Vendilion Click je rozhodně mythic, z kterého můžeme mít docela dobrou radost. Dobrý na téhle edici je i, že hodně rarek má docela slušnou cenu. To znamená, že i na tom rare spotu máme možnost vytáhnout něco, co by nám zaplatilo booster. Pernicious Dead. A jak sami vidíte, i každá karta má takový ten vodotisk původní edice, ve které vyšla tady Apokalypsa pro perník a foilový Humble Defector. Hodně lidí bylo velice smutný po tom, co vyšly Iconic Masters, přece jenom to bylo, dalo by se říct, zklamání. A co jsem tak slyšel, tak hodně lidí právě říká, že Masters 25 taky nejsou tak dobrý, tak doufám, že my budeme mít štěstí a budeme schopni vytáhnout něco dobrýho. Utopia Sprawl, jeden z těch lepších ankomonů, a Lightning Bolt. Nejvíc ikonická červená karta, která existuje. Notion Thief. Je naše rarko a foil Ghost Ship. I právě některé komony jsou docela dobrý. Unearth třeba. Teď nevím, která to je, edice Urza něco. Určitě mi poradíte v komentářích. A Lakvatus Champion. Tohle tu kartu si pamatuju ze svých dob, když jsem hrál ještě předtím, než jsem přestal. Tak tohle se byla jedna z nejvíc oblíbených. Ten art je nádherný.
se Unearth. Counterspell. Ten taky vyšel v hodně edicích. Určitě dobrá věc, která se bude hrát v draftu. A Nettle Sentinel je jeden z těch nejlepších komunů, který můžeme otevřít. Street Raid, to je, panečku, to je nabitý. Street Raid je nejlepší asi uncommon v této sadě, nebo aspoň nejcennější. Treasure Keeper, který vyšel Aether Revoltu nedávno. Boros Charm, taky výborná karta z Gatecrashe. A v první filter Landa je to Flooded Grave. Landa, která nám dává zelenou, nebo zelenou modrou, nebo dvě modrý. A ještě Fallaway Unearth, panečku. Tak tam jsem boostřík byl hodně nabitej a můžeme mít radost z té první filter landy. Mě osobně samozřejmě zajímá, jak bude tento set působit v draftu. Sám si to budu chtít vyzkoušet a budu hrát a vypadá to, že by to mohlo být docela zajímavý. Když je z každé edice aspoň jedna karta vytisnutá, tak ta synergie může být velice zajímavá. Myslím, že tam existuje dost kombinací, kombo věcí, které můžou hodně rychle vyhrát hru. Tak snad to nebude pokazit ten feeling a zatímco tohle vyprávím, tak tady otvíráme druhý mythic Phyrexian Obliterator. Další z těch mythiků, který je celkem fajnový. A foilový Soulbright Flamekin. Takže už máme dva mythiky, přibližně po jedné třetině, což je docela v pohodě. Doufám, že to není známka toho, že dalších už nebudou. Ale jestli se nepletu, tak nějaký 3-4 by měly být tak průměrně na celý box. Takže ještě nějaká šance vytáhnout snadné strom, ale Jace bude. Cursor of Krufix, taky jeden z těch lepších rerek. Se třeba nemá takovou cenu, ale je to karta, která ve chvíli, kdy byla ve standardu, tak měla velký impact na celou metu. Hodně karet vyšlo s novými arty, takže i pro sběratele některých kusovek může být lákavé si pořídit kartu s novým obrázkem. Chalice of the Void, tady máme další mythic a teď už se blížíme k těm nejlepším mythicům, který můžeme snad v setu najít. Krom Jace, snad Kalich je druhý nejlepší. Taky karta, která je naprosto bombastická a rozhodně výborný půl a foilový Utopia Sprawl. No zatím mám pocit, že ten box vypadá velice dobře. I přes všechny obavy a skepticismus lidí, kteří zmiňovali, jak je to špatný. Možná máme samozřejmě štěstí na tenhle box. Dobrý komony. A Nicol Bolas, Elder Dragon, je naše rérko v tomhle boostru. Foilový Brainstorm, panečku. A nevím, jestli to úplně nový art, možná jo, možná ne. To mi můžete potvrdit. Ale původně vidíte sami, že je z Ice Age. Takový staple, který se hraje napříč celýma magicama. Samozřejmě tam, kde je legální. Exkut, výborný counterspell. Swords to Plowshares, ty taky vycházejí snad teď v každé edici. A další filterlanda, Twilight Mire. A je to, myslím, že i ta nejlepší barevná kombinace, černozelená. Richard Unford, ještě k tomu foilový. To je nejdražší rarko, který můžete najít v této edici. A my ho dostaneme foilový? Tak tenhle ten box si myslím, že už je zaplacený a vypadá to, jako bychom si konkrétně vybrali ten box, abychom vám ho ukázali. No, nebudeme se bránit našemu štěstí, samozřejmě. Richard Unport, foilový, panečku. Tohle se vyšlo snad jenom v maskách a teď nově vychází v Masters 25. A
foilový. Té radosti. Tak to jsem nevěřil, že se nám to podaří takhle rychle, když tak řeknu, zaplatit, ale mám pocit, že už se blížíme hodně blízko. Kurskečer, výborný Jankomon. Zase Utopia Sprawl. A Tryska Deofobia. To už není tak dobrý. A foilový Self Assembler. Tak snad tomu už chybí jenom ten Jace, nebo já už nevím, co tam může být. Vytáhli jsme snad ty nejklíčovější věci, co jsme chtěli vytáhnout. Talia, Guardian of Traben. Taky hodně hraná karta, která dostává reprint v této edici. A foilový Swords to Plowshares. Ancient Styrix, snad už druhý kousek, který vytáhneme, taky jeden z těch lepších uncommonů. A Strionic Resonator je naše rarko. No, druhá třetina je skoro za námi. A já teda mám osobně velkou radost. Ravinus Chupacabra je karta, která dostala reprint z rivalů. A rarko je Ball Lightning. Tahle myslím, že má původní art. Is it Chemister? No, Azusa, tu jsme ještě neviděli, ale je to jedna z karet, která taky dostala spoil hned na začátku. Třeba se jí ještě dočkáme, už moc pokusů nezbývá. A znova Street Raid. Ty ankomony jsou opravdu velice dobrý v téhle edici. A Rurik, to už jsme jednou vytáhli, takže opakuje se nám rarko. Tady jsem měl velkou radost Twilight Maru, jsem ji dal k mytikům. Ale snad ještě nějakou Filterlandu uvidíme, i když dvě jsou, myslím, docela dobrý číslo. Vindicate. To je původní obrázek z Apokalypsy. No a dílej asi tři boostery, bohužel vždycky s těma masterama. To týrání je trošku kratší, protože jich je jenom 24. Ale o to šťavnatější jsou ty karty. Flash. Já osobně jsem čekal, že i v Masters 25 se objeví třeba Bloodbraid Elf, když dostal unban, ale vypadá to, že jenom Jace dostal tu radost, že dostane reprint. A Azusa! Bavili jsme se o ní a přichází. Přece jenom byla schovaná. Tahle ta kartička z jedný z Kamigawa edicí. A poslední dva boostíky. Poslední šance, ještě jeden mytik by byl docela v pohodě. Snad ne strom. Vím, že některý obchody dělají to, že když otevřete booster, ve kterým máte strom, tak ho můžete vrátit a vzít si novej. My to ale asi neděláme. Oh, znova Chalice of the Void? Tak to je hodně, hodně zajímavý. Vytahujeme dobrý mythic. Už po druhé. To je docela fair. Není to Jace, ale jak říkám, jestli nám jde o to si splatit ten box, tak Kalich je určitě karta, která hodně pomůže. A foilovej Simian Spirit Guide. To je jeden z těch lepších uncommonů, a ještě ve foilu, panečku. Vždycky ty boostery jsou tak nabitý některý hned za sebou. No a poslední věc, tam už snad může být i ten strom a nebude mi to vadit.
se podíváme, jestli se nám podaří najít něco zajímavého. A poslední rarko je Grenzo Dungeon Warden. Trošku zklamání, ale celkově si myslím, že si můžeme mít radost. Ve foilu se bohužel nic neskrývá. Viděli jste sami ty mytiky. Já myslím, že jsme spokojení. 4 mytiky, 4 dobrý mytiky, naprosto hratelný. Z těch landů, jak jsem zmiňoval, filtrovacích, Azusu jsme si vytáhli, Twilight Mire, Thalia je v pohodě, Krufix je výborný, Flooded Grave, Perník je zajímavý, no ale hlavně, z čeho mám největší radost, je ne Simian Spirit Guide, i když ten mi taky udělal velkou radost, ale Rishadan portfoilovej. To je celkem zácný vytáhnout a i dobrý jiný věci jsou tady schovaný. Takže celkově si myslím, že to je dobrý. Vidíte sami, kolik se nám podařilo vytáhnout. No a pokud se vám líbil unboxing, tak odebírejte náš kanál a příště zase naslyšenou.